viděl, jak jsi vyfrčel ven. Když se rozmyslej, tyhle, moc jsem si dělá přednost ještě proti jedu, jsem se dobil někdo rovně do tunelu zase, že jo? Teď tam jsou dva proběh, dva hlavy. Thank you.
městského okruhu, tam je další nějaký. Dobrý, tak ves... Para. První středu. Dobrý, čau. Thank you.
Thank you.
teplý měří, dneska nebudu dát moc přísně. 50. úsek. Jak ten nový radar na tu 30 na Novodorovský? No, to jsem docela stačný. To už znám asi 20-50. Nebo už máme dvě. Vyhrál, ale a 1000. A Petr Dels Zobáček má 8. Tak po něm se okay.